tu chvíli, když to spadlo, tak jsem to jako nečekal. Tam bylo hrozně štěstí, že to nespadlo třeba o 5 minut později. Jak funguje moje jednotka? Ona, to není moje jednotka, to je naše jednotka. My jsme... Já k tomu přistupuji trošku jinak. Já se snažím, aby to fungovalo jako taková nějaká komunita. Komunita lidí, kteří sem chodí rádi, kteří to tady baví a kteří mají společný cíl. Takže to asi říct úplně ze startu, úplně na začátku. Myslím si, že ta naše jednotka je parta lidí, kteří si opravdu velice sedli a osobnostně si vyhovují. Takže se častokrát zkamarádili v osobním životě, jsou to rodinní přátelé a tak dále a tak dále. Spolupráci se sborem dobrovolných hasičů našich hodnotím jako hodně vysoko, velice kladně. A jako já vlastně nemám žádné výtky, jako jsou tam, nebo ten sbor a vlastně ti členové, jsou ti, na které se můžeme kdykoliv obrátit jako obec. Při jakémkoliv problému jako první, samozřejmě co se týká různých krizových situací, tak první nás napadnou hasiči. Já vím, že jako když zavolám hasičům, takže nebudu odmítnuta. Že vždycky dělám tu práci 16 let a nikdy se mi nestalo, že by mě někdo řekl, že to nejde. Jo, že vždycky se, i když je to něco úplně neobvyklého, nebo máme za sebou různé situace, různé i tragické, hodně krizové, tak vždycky se snaží hasiči najít řešení a pomoct té obci. A myslím si, že i na druhé straně ta obec se snaží jako hasiče podporovat jako v rámci toho, jaké má možnosti. Co se týká nějakého zařazení, nějaké kategorie naší jednotky, tak jsme v kategorii 3/2, to znamená, že zabezpečujeme výjezd dvou družstev do 10 minut a zasahujeme i mimo katastr Drnovic. Měli bychom mít minimálně 24 členů, s tím, že to téměř dvojnásobně převyšujeme, máme necelých 50 členů v tuhletu chvíli. Vybaveni jsme dvouma cisternama, máme 5 let starou Tatru jako prvovýjezdovou cisternu, pak máme druhou Tatru velkobimovou, která má teda v tuto chvíli nějakých necelých 9 let po repasi, po rekonstrukci. A následně máme dopravní automobil na podvozku Iveco a máme ještě užitkový automobil Volkswagen Transporter. Když mě zazvoní telefon, vždycky, když mě zahraje, tak ještě počkám, jestli zahraje ještě dvakrát. Jo? Když mě jenom jedenkrát jde ta SMSka, tak mi někdo píše nebo jo, někdo něco přes WhatsApp. Ale když mě teda ta SMSka zajede dvakrát, třikrát za sebou, tak už vím, že to jsou ti hasiči, jo? Tak si to přečtu. Oblikám se už teďka poměrně v klidu. V prvé fázi si uvědomím, jaká je doba. Pak si trošku srovnám v hlavě, která směna slouží, jo, ať víme naši kluci, kde to je to. A co je důležitý, ten čas, ano. Jestliže to je odpoledne, večer, tak tam jedu v klidu. Když mě to chytne ráno, tak si řeknu pro boha, snad nebudu muset jet. Naši odbornost se snažíme udržovat nějakým neustálým výcvikem, kdy se scházíme vždy poslední pátek v měsíci a probíráme témata, která jsou dána a to, co bychom měli umět, to, u čeho zasahujeme nejčastěji, k tomu to přizpůsobujeme. Dále pak samozřejmě strojnici jezdí kondiční jezdy, máme spoustu techniky a agregátů, o které je potřeba se starat, takže provádíme pravidelnou údržbu techniky a k tomu dál pak patří výcviky s dýchací technikou, stáže na stanici hasičského záchranného sboru ve Vyškově a další. Pedáčku byl zajímavý už od startu. Jakmile jsme přijeli na místo, tak jsem se spojil s velitelem zásahu a jedna z informací byla, že by v objektu měla být osoba. Neví se přesně kde, nicméně je slyšet nějaké volání,
Okolo bych tu pobíhala druhá osoba, která na ní volala a která ji hledala. Takže ve spolupráci s kolegy ze stanice Vyškov se utvořila průzkumná skupina, která šla vnitřkem. A udělali jsme následně ještě druhou průzkumnou skupinu, která šla po nastavovacích žebřících, dostala se na takovou střechu v mezipatře, nebo na střechu mezi prvním a druhým nadzemním podlažím. Kde jste? Na tom mříží? Jo, ale tam se nedá rychlat vůbec. Jo, nevidím na krok. Tady vedle se nedostane, tak kde nejsou. No a po výstupu na střechu jsem zjistil, že opravdu tam ta osoba je ve okně, akorát bohužel okno bylo zamřížované. Z okna se valil hustý kouř, takže s člověkem jsem vstoupil do nějakého kontaktu. Zjistili jsme jeho zdravotní stav, zajistili jsme, aby si přivřel okno, aby ty splodiny na něj nešly, a začali jsme dělat všechno pro to, aby jsme ho tamto dostali. K němu dorazila i ta průzkumná skupina, co šla vnitřkem. Ti nám ho pomohli vytáhnout tím vnitřním prostorem k vedlejšímu oknu, kde tam mříž nebyla. Tak jsme ho snesli po žebříku dolů, předali jsme ho zdravotnické záchranné službě a ta už se v něj postarala. Přijeli jsme, já jsem vlastně šel s Pepou Umzauzem, jsme šli na průzkum po žebříku od profiku, tak tam jsme natahovali proud a prováděli průzkum. V tu chvíli už ta naše posádka z toho terna nalezla tu osobu, co právě se tam nacházela. Ale určitě taky to byl hodně náročný zásah, z toho důvodu, že tam opravdu byly hodně vysoké teploty. Nulová viditelnost, všechno zakouřené a opravdu vysoké teploty, takže myslím si, že takový zásah taky dlouho jako nezažijem, protože těch požárů v těch uzavřených prostorech, my tady jako nemýváme moc. My jsme jako jednotka předručená na zásahy civilní obrany, v případě nějakých živelných pohrom, kde vlastně pokud dojde k větrné smršti, záplavám, také jsme určeni jako jednotka, která v případě velkého požáru zajišťuje ostatním jednotkám zasahujícím stravu a zázemí. Vnímám intenzivně tady ty povodně, co tady probíhaly v Donovicích. To bylo hodně náročné, do toho bylo ještě to tornádo a fakt byli jsme tady v zápřahu několik dní v kuse. Když už jsme byli fakt, řekl bych, hodně vyčerpaní, tak ještě do toho přišlo to tornádo, kde jsme zase makali vlastně na Jižní Moravě. Tu Jižní Moravu jsme navštívili jako jednotka civilní, nebo jako předručená jednotka, asi 4x nebo 5x jsme tam zajišťovali stravu a vlastně v prvopočátku jsme byli i hned při vzniku té živelné pohromy, jsme vlastně byli zvednuti jako jednotka, která zajišťovala stravu pro jednotky, které byly vlastně nasazeny na prohlížení objektu a vlastně v tom prvopočátku. Bylo to hlavně dlouhodobý zásah. Doteďka tomu říkám celkem pekelný týden, nebo minimálně tak mám pomenovaný ve svých fotkách v mobilu. A bylo to týden, kdy jsem vlastně poznal, co to jako obnáší všechno, ten strávený čas mimo. Na 20 jednotek hasičů bojovalo s požárem kulturního domu v Drnovicích na Vyškovsku. No, dojeli jsme tam, vlastně už byla stanice s prvním vozem. My jsme vyskákali ven, všichni v dýchačáku. Vlastně jsem kontaktoval velitele zásahu a ten vlastně určil, že dva budou prostě hasit dovnitř do budovy. Ale můžeme ven. Už celkově ten vstup do toho kulturáku nikdo nevěděl nic. Jo? Stanice tam byla chvilku, my jsme se tam dojeli, než jsme se celkově přeorientovali. Takže poprvé jsme šli do patra. V patře bylo zadýmený, ale nikde nic, žádný plamen hoření. Tam jsme dokonce si tahali i koš a C vedení, ale pak jsme ho tam se mě zda dokonce i nechali.
vyrostli, šli jsme do přísály, tam jsme vykopávali několikery dveře. A i tak nic. Ale pak, když se na to podívám zpětně, tak já jsem v tom přísáli udělal jednu věc. A to bylo to, že jsem otevřel ty schrány do sálu. A tam jsem si to ani neuvědomil, ale ten kouř všechen se vyvalil na nás. Jo. Mezitím jsme ještě tam lezli do té strojovny a tak. Ale jak jsme se vraceli, tak tam bylo kouře daleko víc. Jo, takže toho jsme si ani nevšimli, že to vlastně ten hlavní problém je v sále. Pak se propadla ta střecha, tak to samozřejmě bylo velký halo. Takže jsme zjišťovali, jestli jsou všichni venku, takže já jsem tam vlastně letěl. Zjišťoval jsem si fyzicky, že ti kluci jsou opravdu venku. Maru jsem si zkontroloval. Dobrý na vás! Tu chvíli, když to spadlo, tak jsem to jako nečekal. Nevěřil jsem vlastním očím, ale když si tak postupně jako na to vzpomínám, tak vlastně věděl jsem, že nad sebou mám ten balkon. Ale úplně jsem tomu nevěřil, že? Ale fakt tam bylo hrozně štěstí, že to nespadlo třeba o 5 minut později. Myslím si, že by tam fakt někdo asi zařval, no. Šlehající plameny a valící se dým z útrop kulturního domu v Drnovicích na Vyškovsku. Byl to hrozný šok, smutek vlastně, že obec přišla o kus historie. A to byl ten první jakoby vůbec pocit, když jsme viděli, jak se ten požár šíří, tak kam až se může rozšířit. No a vlastně v průběhu toho zásahu přijížděli, vlastně tam se sjela skoro celá jednotka, takže vlastně jsme tam pak vystřídali úplně prakticky všichni. Starý mazáci, starý ulejváci, máme pít vodu. My starý mazáci.